Zvláštní kraj. No jo, hory, divočina. Tam, kam jedeme, nevede ani pořádná cesta. Poslední kilásek budeme muset po svejch. Nevadí. Rád se projdu. V Praze tolik příležitostí nemám. To rád věřím. Vy jste odsud? Myslím, narodil jste se tady? Kdepak, kapitáne. Já jsem z Pardubic. Ale naši sem přišli hned po válce v 46. To jsem byl ještě mimino. Aha. Dostali jsme barák v Josefštalu, teda v Josefově dole. Ale máma se tam bála, tak jsme se po roce přestěhovali do Liberce. Další prázdný statek. Jo, pustne to tady. Všude. Hlavně teď po sezóně je to dost vidět. To víte, místní lidi. Ti jsou všelijací. A ti Lábíkovi? Právě. To jsou taky případy. Jsou tu teda teprve druhý rok. Koupili takovou pobořenou samotu. Tam nahoře, na Černé Nise. Snaží se to spravovat, ale moc jim to nejde. Dřív teda bydleli v Praze. Ale to myslím víte, ne? Pokračujte. On tam učil na gymplu a dělal taky do divadla. Vedl nějaký amatéry. Zdeněk Lábík, 35 let. Jenže v 77. podepsal chartu, takže napřed mu zatrhli ty ochotníky a pak ho i vyhodili z gymplu. A tu jeho první ženu taky. To je ta starší Naděžda. Jo, Naděžda, 36 let. S tou se rozvedl kvůli té mladší, Miléně, 22, tu si pak vzal. Víte, ona vlastně ta Milena, byla jejich bývalá studentka a taky s nima účinkovala v tom divadle. A sem se tedy loni přistěhovali všichni tři? Ne, napřed jen on, s tou mladou. Podle mě sem chtěli utíct od těch problémů, které měli v Praze. Aha. Jenomže ta první manželka si mezi tím vzala prášky, pak si i pořezala žíly, zkrátka sesypala se, hysterčila, psala zoufalý psaníčka všem známým, až jí ti dva po půl roce nabídli, ať přijede za nima. Chyba. Že? Taky si myslím. Ale víte, co je na tom všem nejprapodivnější? Co pak? Že si ti tři tam nahoře u vody žijou jako hrdličky. Když jsme tam vyšetřovali, tak ty ženské, Naďa s Milenou, se od sebe ani nehnuli. Pořád se drželi a něco si šuškali. Zatímco vy jste čekal nějakou Itálii, že? A ne, vždyť ta mladá musí mít svatozář, která jiná by to vydržela. A té staré se divím, takhle jim viset na krku. Snad by měla mít přece nějakou hrdost, ne? Uvidíme, co zatím je. Bedřichov, za chvilku tam budem. A co víte o utonulém? Ladislav Plečka, 38 let, hudebník, myslím čelista, z Prahy. S Lábíkovými dřív ani nepřišel do styku. Sem nahoru ho přivezla nějaká jejich bývalá kolegyně, prej na výlet. Plečka měl zlomenou nohu a kvůli tomu nemohl odjet s orchestrem na zájezd. A tady se mu tolik zalíbilo, že se vnutil na dvoutýdenní návštěvu. No? A těsně před odjezdem, v pátek 11. září, tady bylo teda nádherný počasí, nevím jak v Praze. No, 11. září si Plečka vyrazil na jezero v nafukovacím člunu. Taková blbost, se sádrou až k rozkroku. Člun měl zřejmě nějakou vadu, začal ucházet, takže Plečka šel, jak se říká, ke dnu. Už se člun objevil? Neobjevil. A podle Štrajta, to je hrázný, se už neobjeví. Na vodě zůstalo jen to pádlo a pak po 6 dnech vyplavalo tělo. Ano, to vím. Tak jsme tady. Teď ještě kousek do kopce. Lábíkovic chalupa je až tamhle nahoře. Doufám, že máte dobrou fyzičku. Budou doma? Budou. Naši mládenci tam s nimi čekají už od rána. Vezmu si aktovku. Kapitáne, vy si myslíte, že to nebyla nehoda? Nebyla. Pitva prokázala, že ten čelista byl úkladně zavražděn.
tak tady vedu tu poslední svědkyni, kapitáne. Milena Lábíková. Děkuji, můžete jít. Počkám venku. A vy se posaďte, paní Lábíková. Ne, jsem na tuto židli. Tu nemám ráda. Proč pak? Já nevím. Se podívejte, má vzadu i šprlení, i malůvky, to už je trochu moc, ne? Ti lidi před náma museli mít voko z Kašparovy krávy. Jen se posaďte, paní Lábíková. Je to poctivá venkovská židle. Směla bych vědět, proč jste mi neumožnili mluvit se Zdeňkem ani s Naděnkou. Běžná praxe. Aha. Milena Lábíková, dívčím jménem Sosnová, narozena 4. dubna 1959 v Kralupech nad Vltavou. Jo, to souhlasí. Povolání? Žena v domácnosti. No, tady stojí, že máte 3 semestry analytické chemie. Tu tady asi moc neupotřebíte. To mě zrovna nemrzí. A je něco, co vás mrzí? Prosím. Mohla byste povyprávět, jak jste se seznámila se Zdeňkem a Naděždou Lábíkovými? To bylo ještě na gymplu. Zdeněk tam učil češtinu a Naděnka přírodní vědy. Byli to bezvadní kantoři, hlavně Zdeněk. Toho měli studenti za poloboha. Pan Lábík vedl taky divadelní soubor v kulturním domě na Smíchově. Hrála jste tam i vy a paní Lábíková, že? Jo, říkali jsme si poutníci. Dělali jsme pantomimu, happeningy, prostě alternativa. Ale to vám asi nic neříká, že? A tam jste se s panem Lábíkem zblížila? Myslíte, jako kdy jsme si spolu začali? Ano. To bylo až po 2 letech. Poutníci už v té době měli zákaz. Byla jsem na vysoké a Zdeněk dělal skladníka. Ale to už asi víte od něho, že? Jak se k situaci tehdy postavila paní Lábíková? Já nevím, byli už rozvedení. Ale asi to chápala, ona je Naděnka v podstatě velkorysá. Ona je starší než on a nemůže mít děti. A její vztah k vám se nezměnil? Jak to myslíte? Byli jste přítelkyně a vy jste jí odvedla manžela. Jasně, lidi jako vy to zkrátka staví takhle. Jaké lidi máte na mysli? Zakyslí páprdy a ty jejich semetriky. Aha. Tady ale stojí, že paní Naděžda Lábíková se v té době 2x pokusila o sebevraždu. Divíte se? Vyhodili ji ze školy, musela v Labině umývat skumavky a pak, když jsme se Zdeňkem odstěhovali pryč, prostě neuměla být sama. Takže vás napadlo pozvat i sem? Ne, Zdeňka to napadlo. Měl už od začátku děsný výčitky a i když to tak nevypadá, on rozhodně není typ na rozvádění. Kvůli Nadi skoro nespal. Nakonec mě poprosil, ať jí sem na nějaký čas vezmeme, než se to s ní srovná. Vám to nevadí? No, jak jste si všiml, nejbližší barák je odtud 30 minut rychlý chůze, takže společnost mi přišla celkem vhod. Jak byste popsala vaše soužití? Nás 3. Ano. Funguje vzorně. Zdeněk chodí makat do lesa a my tady s Naděnkou hospodaříme. Večer nám pán domu něco předčítá, třeba francouzský modernisty nebo nějaký eseje. A my u toho s Naděnkou štrikujeme nebo zavařujeme. A v neděli jdeme všichni společně na výlet. Míváte hosty? Čas od času. Ladislav Plečka. Jak na vás působil? Nic moc. Buďte prosím konkrétní. Já nevím. Průměrný, možná až příliš průměrný. Váš manžel a jeho bývalá žena shodně vypověděli, že vám všem už 2. den lezl krkem. To je fakt. Byl děsně vlezlej a trapnej. Hrůza, když se rozený bambula chová jako estrádní seladon. Co říká paninko a hlavinka. Hlavinka vás bolí, paní Naděnko, no jen si tady hačněte, já vám udělám akupresuru. Po takové masáži budete jako v ráji. A pomohlo to? Co? Ta masáž? Já už nevím. Nebo Zdeněk nám večer čte Větry od pólu, chápete? A on, Plečka, se celý ten čas drbe pletací jehlicí pod sádrou. Drbal se pořád a nejen pod sádrou. Prostě klaft. Taky na nás volával paní Lábíková 1 a paní Lábíková 2. To byl vrchol jeho humoru. Věděla jste, že pan Plečka požádal vaši přítelkyni o ruku? Naďu.
Váš manžel tvrdí, že vám tuto informaci sdělil. Nevzpomínám si. A rovněž paní Lábíková vypověděla, že se vám s tím svěřila. No tak možná o něčem takovém žertovali, ale to člověk rozhodně nemohl brát vážně. Proč ne? Vždyť jsem vám před chvílí říkala, jaký byl Plečka hulvát. Naproti tomu Naděnka je kultivovaná, jemná, citlivá, ano, velmi citlivá bytost. Váš manžel uvedl, že paní Lábíková Plečkovu nabídku seriózně zvažovala. Nesmysl. Paní Lábíková vypověděla totéž, byla prý rozhodnuta to s panem Plečkou aspoň zkusit. Dokonce se chystala pár dní po jeho odjezdu přijet za ním do Prahy. Vůbec nechápu, o co tady jde, buď lžete vy, nebo vám lžou oni, co to tady na mě sakrašujete. Máte ten dojem? Proč? Kvůli představě, že by se paní Lábíková provdala za šprýmaře? Nevzala by si ho, blbečka. Milá paní, jste mladá. Vám se možná pan Plečka jevil jako blbeček, ale paní Lábíková je zralá žena a umí, abych tak řekl, počítat. Správně vycítila, že nastal čas opustit to tady a že pan Plečka je dobrá příležitost. Vy Naďu neznáte, taková ona není. A navíc... žádný muž nesnese srovnání se Zdeňkem, to víme obě. No, strážmistře. Zde, kapitáne. Buďte prosím připraveni, jak jsme se domluvili. Rozkaz, kapitáne. Co to jako... Je vám dobře, paní Lábíková? Jo. Jo. Nemáte cigaretu? Váš manžel nás požádal, abychom zde nekouřili. Ovšem... Shrňme si tedy, co se dělo v pátek 11. září, kdy Ladislav Plečka utonul. Já jsem si to tady sepsal. Přerušte mě, prosím, pokud zaznamenáte nějakou nepřesnost. Ráda. Ráno asi o 17:30 odešel váš manžel do zaměstnání, těžili v lese u Josefova dolu. To je dost daleko, že? Ani bych neřekla. Vy a paní Naděžda Lábíková a pan Plečka jste dopoledne trávili v domě a jeho bezprostředním okolí. Po společném obědě se vaše cesty rozešly. Vy a paní Lábíková jste se vydali lesem na druhou stranu jezera k hráznému Štrajtovi, který měl už pár dní v opravě vaši pramici. Plachetnici? Ano, plachetnici. Ladislav Plečka... o kterém můžeme říct, že jeho pohybové možnosti byly značně omezeny sádrou na levé noze, se chystal odpočívat na vodě v gumovém člunu. To on měl vážně ve zvyku. Jo, dělal to často. V září bylo ještě teplo, rozvalil se na dně člunu a tu haxnu si hodil přes okraj, prostě nechutný. Předpokládám, že neplaval daleko od břehu. A to je jedno, jak daleko plaval, tady je hloubka hned u kraje. Aha. V jakém stavu byl váš člun? No to se zeptejte Zdeňka, on se o něj staral. Byl nový? Ten člun? Ne, byl z druhé ruky, měl i pár záplat. Takže vy považujete za vcelku pravděpodobné, že během projížďky začal z nějakého kritického místa v plášti unikat vzduch a člun se následkem toho potopil? No ano, přece tak to bylo, ne? Vidíte... A já si myslím, že kdyby to tak bylo, stihl by pan Plečka včas zareagovat a všemi silami dopádlovat ke břehu. Jenže ono se to asi stalo jinak. Ona asi v tom člunu musela vzniknout naráz jedna velká díra, nějaké protržení, které způsobilo okamžitý konec plavidla. A bohužel i muže na palubě. Že by žralok? Pan Plečka s tou sádrou neměl šanci. Jeho poslední vteřiny musely být příšerné. No, vraťme se k programu onoho odpoledne. Naposledy jste tedy, podle toho, co tady mám napsáno, vy a paní Lábíková viděli pana Plečku, jak s pádlem v ruce míří k jezeru. Mával na vás? Jo. To bylo asi o 14:30. Na hráz k panu Štrajtovi jste dorazili o 15:45. Jak to, že tak pozdě? Cestou jsme sbírali houby. Tak, pan Štrajc zde uvádí, že jste k němu dorazili s hromádkou hříbků. Hned jste si z nich udělali smaženici a chvíli jste spolu poseděli. On je Němec, starousedlý, krát vykládá o válce a tak. Vaše plachetnice byla opravená, tak jste do ní nasedli a domů se dopravili po jezeře. Cestou, už blíže vašeho břehu, jste na hladině spozorovali. Pádlo od člunu, unášel ho proud. Vylekalo vás to? Pochopitelně. Co jste dělali dál?
No, běželi jsme do domu. Tam jsme našli Zdeňka. Váš manžel tvrdí, že se krátce předtím vrátil z práce, ano. Jo, si dělal si zrovna večeři. Dost ho teda překvapilo, že Plečka není s námi. A pak jsme zjistili, že chybí i člun. A dál? No, začali jsme to tu prohledávat. Skoro hodinu jsme běhali po lese a volali Láďou. Zdeněk se pak vypravil do Bedřichova, je tam hospoda. I když my jsme mu s Naďou říkali, že je dost nepravděpodobný, že by se Plečka s tou nohou dobelhal až tam. Váš muž pana Plečku nenašel a proto v 9 hodin večer zavolal z místní telefonní stanice na libereckou policii. Jo, ale přijeli až ráno. Celá událost byla vyhodnocena jako smrtelná nehoda pro značnou hloubku v jezeře a nedostatek vhodných technických prostředků. Nebylo k pátrání po utonulém přistoupeno. Souhlasí to? Ano. Váš manžel se však rozhodl, z úcty k pozůstalým, že počká, až Plečkovo tělo vyplave na hladinu. To se většinou po pár dnech stává, jak víte. Ano. A skutečně, po 6 dnech se to stalo. Váš muž mrtvolu dopravil na břeh a předal kriminalistům. No? Právě toho definitivně škrtá z okruhu podezřelých. Podezřelých? Podezřelých z čeho? Přece z vraždy, paní Lábíková. Abyste rozuměla, úřední ohledávač vyňal z levého lýtka pana Plečky 2 broky. 2 broky? Překvapuje vás to? Já... Co na to říkali Zdeněk s Naďou? Byli v šoku. Mm-hmm. Domnívám se, že někdo vystřelil na člun z brokovnice. I kdyby měl ten dotyčný mizernou mušku a trefil se jen poblíž cíle do vody, část broků mohla osudově zasáhnout člun a 2 z nich zůstaly v těle jako důkaz. Já jsem Zdeňkovi vždycky říkala, ať odsud vypadneme. Vy to tady neznáte, ale tady chodí šmejdu. Podloukaj se kolem slídí. V Bedřichově jsou dokonce nějací Rumuni. A běžně operují s brokovnicí vašeho manžela. Má váš manžel brokovnici, ne? U sebe v pokoji, ve skříni. Nevím, kde jí má. Co je? Díváte se, jako bych snad po něm střílela já? Vraťme se ještě k vaší cestě na hráz. Paní Naděžda Lábíková poněkud upřesnila svoji původní výpověď. Tvrdí, že právě vy jste asi 300 metrů od domu navrhla, abyste cestou hledali houby. Při hledání jste se odloučili, takže jste se prakticky celou cestu neviděli. Vy jste ji pak doběhla až těsně před hrází. Chovala jste se prý nervózně a ačkoliv v lese se letos urodilo, nenesla jste ani prašivku. To vám řekla Naďa. Ano. Ale to není pravda. To ona chtěla sbírat hříbky, to ona se zdržela. Lže, vy to nechápete, ona se mě chce zbavit. Celou dobu, co je s námi, o nic jiného nejde. Chce zpátky Zdeňka. Vy tedy myslíte, že Naďa Lábíková vypovídala křivě, aby svalila vinu na vás? Jo. Ale proč zrovna vy byste se potřebovala zbavit pana Plečky? No právě, vždyť já bych mohla být ráda, kdyby si ji odvedl, kdyby nám tady nezaclánila. To jsem vám ještě nezdělila, to hlavní, pane kapitáne. Já totiž z té brokovnice ani neumím střílet. Když to oni dva, Zdeněk a Naďa, střílejí bezvadně. Zdeňkův strýc je hajnej a oni k němu za mladá jezdili. Mně se to Zdeněk taky pokoušel naučit s tou flintou, ale já jsem na to levá, vždyť já se zbraní bojím. Strážmistře! Už? Přineste zbraň. Právě jste mi, paní Lábíková, ušetřila práci i čas. Co? Tak, tady, kapitáne. Děkuji. Pěkná dvojka, že? Starší, ale bezvadně udržovaná. Lově na ráže 12. Sklopit pažbu jste ještě zvládla. Vložit náboj též. Zasáhnout brokovnicí cíl není ani pro začátečníka tak složité, ale dál už vám to neukázali. Zkušený střelec totiž po výstřelu nikdy nezapomene vyjmout z hlavně nábojnici. Vidíte? Vy jste ji tam nechala. Je tam doteď. A právě vaše neznalost zacházení s flintou, ke které jste se před chvílí tak horlivě přiznávala,
vás konečně usvědčuje z vraždy. Ježiš, pane kapitáne, prosím vás, neříkejte to nikomu, prosím, vždyť vy nic nevíte. Vy jste prostě nemohla unést pomyšlení, že by se vaší někdejší sokyni začalo tak náhle dařit, že by ona, taková chudinka, mohla žít s umělcem v Praze, zatímco vám je souzeno utloukat čas na konci světa ve společnosti stárnoucího muže, který byl kdysi možná polobůh, ale dnes se chová jako nevrlý poustevník. Vraždou pana Plečky jste své přítelkyni úmyslně zmařila vyhlídky na štěstí. Keci. Strážmistře! Odveďte ji. Počkejte! Počkejte, pane kapitáne. Já vám řeknu pravdu. Já vám ji musím říct. A jak to teda bylo? Ona ho nezabila? Ale ano, zabila. Přesně tak, jak bylo dokázáno. Jenže její motiv byl jiný, než bych předpokládal. Ty dvě Lábíkovi spolu, abych tak řekl, měli poměr. Jako celkově? Zdá se, že se opravdu hluboce milovali svým způsobem. Tyjo. Začalo to už v Praze. Představte si ještě, když Lábíková učila Milenu na gymplu. To kvůli ní se později rozvedla se Zdeňkem. Jenže pak se shodou okolností do Mileny zamiloval i on. Mladá to chvíli hrála na obě strany, ale nakonec zvolila kariéru manželky. Když se Naďa dozvěděla, koho si její bývalý muž bere, zhroutila se. Jo. Jenomže ani Milena nebyla v manželství šťastná. Zvlášť, když se Lábík rozhodl spálit mosty a přesídlit do hor. Tehdy si ty dvě uvědomili, že stará láska nerezaví. Takže to byla Milenina práce, že jak sobě Naďu vzali. Aha, tady jim nastaly rajské dny, protože Lábík byl takřka pořád v práci. Jenže po čase, viděl jste to jezero. Dneska tam teda byla pořádná mlha. Chalupa na samotě, věčně ve třech. Začalo se to komplikovat. Když k ním pak z ničeho nic zavítal ten rozverný čelista, rozhodla se Naďa, že další zimu už se tam trápit nebude. To ovšem Milena nemohla dovolit. Vražda ze žárlivosti? To mě podrž. Lidi si lámali hlavy, která z těch ženských tam byla navíc, a ono nakonec přebýval ten chlap. Muži nebo ženy, namíchejte to, jak chcete. V těchto věcech trojka nikdy není šťastné číslo. Lábíkovic chalupa je až tamhle nahoře. Doufám, že máte dobrou fyzičku. Budou doma? Budou. Naši mládenci tam s nimi čekají už od rána. Vezmu si aktovku. Kapitáne, vy si myslíte, že to nebyla nehoda? Nebyla. Pitva prokázala, že ten čelista byl úkladně zavražděn. Tak tady vedu tu poslední svědkyni, kapitáne. Milena Lábíková. Děkuji, můžete jít. Počkám venku. A vy se posaďte, paní Lábíková. Ne, jsem na tuto židli. Tu nemám ráda. Proč pak? Já nevím. Já se podívejte, má vzadu i šprlení, i malůvky, to už je trochu moc, ne? Ti lidi před náma museli mít v oko z Kašparovy krávy. Jen se posaďte, paní Lábíková. Je to poctivá venkovská židle.
Směla bych vědět, proč jste mi neumožnili mluvit se Zdeňkem ani s Naděnkou. Běžná praxe. Aha. Milena Lábíková, dívčím jménem Sosnová, narozena 4. dubna 1959 v Kralupech nad Vltavou. Jo, to souhlasí. Povolání? Žena v domácnosti. No, tady stojí, že máte 3 semestry analytické chemie. Tu tady asi moc neupotřebíte. To mě zrovna nemrzí. A je něco, co vás mrzí? Prosím. Mohla byste povyprávět, jak jste se seznámila se Zdeňkem a Naděždou Lábíkovými? To bylo ještě na gymplu. Zdeněk tam učil češtinu a Naděnka přírodní vědy. Byli to bezvadní kantoři, hlavně Zdeněk. Toho měli studenti za poloboha. Pan Lábík vedl taky divadelní soubor v kulturním domě na Smíchově. Hrála jste tam i vy a paní Lábíková, že? Jo. Říkali jsme si poutníci. Dělali jsme pantomimu, happeningy, prostě alternativa. Ale to vám asi nic neříká, že? A tam jste se s panem Lábíkem zblížila? Myslíte, jako kdy jsme si spolu začali? Ano. To bylo až po 2 letech. Poutníci už v té době měli zákaz. Byla jsem na vysoké a Zdeněk dělal skladníka. Ale to už asi víte od něho, že? Jak se k situaci tehdy postavila paní Lábíková? Já nevím, byli už rozvedení. Ale asi to chápala, ona je Naděnka v podstatě velkorysá. Ona je starší než on a nemůže mít děti. A její vztah k vám se nezměnil? Mohl brát vážně. Proč ne? Vždyť jsem vám před chvílí říkala, jaký byl Plečka hulvát. Naproti tomu Naděnka je kultivovaná, jemná, citlivá, ano, velmi citlivá bytost. Váš manžel uvedl, že paní Lábíková Plečkovou nabídku seriózně zvažovala. Nesmysl. Paní Lábíková vypověděla totéž, byla prý rozhodnuta to s panem Plečkou aspoň zkusit. Dokonce se chystala pár dní po jeho odjezdu přijet za ním do Prahy. Vůbec nechápu, o co tady jde, buď lžete vy, nebo vám lžou oni. Co to tady na mě sakrašujete? Máte ten dojem? Proč? Kvůli představě, že by se paní Lábíková provdala za šprýmaře? Nevzala by si ho, blbečka. Milá paní, jste mladá. Vám se možná pan Plečka jevil jako blbeček, ale paní Lábíková je zralá žena a umí, abych tak řekl, počítat. Správně vycítila, že nastal čas opustit to tady a že pan Plečka je dobrá příležitost. Vy Naďu neznáte, taková ona není. A navíc, žádný muž nesnese srovnání se Zdeňkem, to víme obě. No, strážmistře. Zde, kapitáne. Buďte prosím připraven, jak jsme se domluvili. Rozkaz, kapitáne. Co to jako... Je vám dobře, paní Lábíková? Jo. Jo. Nemáte cigaretu? Váš manžel nás požádal, abychom zde nekouřili. Ovšem. Shrňme si tedy, co se dělo v pátek 11. září, kdy Ladislav Plečka utonul. Já jsem si to tady sepsal. Přerušte mě, prosím, pokud zaznamenáte nějakou nepřesnost. Ráda. Ráno asi o 5:30 odešel váš manžel do zaměstnání, těžili v lese u Josefova dolu. To je dost daleko, že? Ani bych neřekla. Vy a paní Naděžda Lábíková a pan Plečka jste dopoledne trávili v domě a jeho bezprostředním okolí. Po společném obědě se vaše cesty rozešly. Vy a paní Lábíková jste se vydali lesem na druhou stranu jezera k hráznému Štrajtovi, který měl už pár dní v opravě vaši pramici. Plachetnici? Ano, plachetnici. Ladislav Plečka, o kterém můžeme říct, že jeho pohybové možnosti byly značně omezeny sádrou na levé noze, se chystal odpočívat na vodě v gumovém člunu. To on měl vážně ve zvyku. Jo, dělal to často. V září bylo ještě teplo, rozvalil se na dně člunu a tu haxnu si hodil přes okraj, prostě nechutný. Předpokládám, že neplaval daleko od břehu. A to je jedno, jak daleko plaval, tady je hloubka hned u kraje. Aha. V jakém stavu byl váš člun? No to se zeptejte Zdeňka, on se o něj staral. Byl nový? Ten člun? Ne, byl z druhé ruky, měl i pár záplat. Takže? Přírodní vědy. Byli to bezvadní kantoři, hlavně Zdeněk. Toho měli studenti za poloboha. Pan Lábík vedl taky divadelní soubor v kulturním domě na Smíchově. Hrála jste tam i vy a paní Lábíková, že? Jo.
Říkali jsme si poutníci. Dělali jsme pantomimu, happeningy, prostě alternativa. Ale to vám asi nic neříká, že... A tam jste se s panem Lábíkem zblížila? Myslíte, jako kdy jsme si spolu začali? Ano. To bylo až po 2 letech. Poutníci už v té době měli zákaz. Byla jsem na vysoké a Zdeněk dělal skladníka. Ale to už asi víte od něho, že? Jak se k situaci tehdy postavila paní Lábíková? Já nevím, byli už rozvedení. Ale asi to chápala, ona je Nadinka v podstatě velkorysá. Ona je starší než on a nemůže mít děti. A její vztah k vám se nezměnil? Jak to myslíte? Byli jste přítelkyně a vy jste jí odvedla manžela. Jasně, lidi jako vy to zkrátka staví takhle. Jaké lidi máte na mysli? Zakyslí páprdy a ty jejich symetriky. Aha. Tady ale stojí, že paní Naděžda Lábíková se v té době 2x pokusila o sebevraždu. Divíte se? Vyhodili ze školy, musela v Labině umývat skumavky a pak, když jsme se Zdeňkem odstěhovali pryč, prostě neuměla být sama. Takže vás napadlo pozvat i sem? Ne, Zdeňka to napadlo. Měl už od začátku děsný výčitky a i když to tak nevypadá, on rozhodně není typ na rozvádění. Kvůli Nadi skoro nespal. Nakonec mě poprosil, ať jí sem na nějaký čas vezmeme, než se to s ní srovná. Vám to nevadí? No, jak jste si všiml, nejbližší barák je odtud 30 minut rychlý chůze, takže společnost mi přišla celkem vhod. Jak byste popsala vaše soužití? Nás 3. Ano. Funguje vzorně. Zdeněk chodí makat do lesa a my tady s Naděnkou hospodaříme. Večer nám pán domů něco předčítá, třeba francouzský modernisty nebo nějaký eseje. A my u toho s Naděnkou štrikujeme nebo zavařujeme. A v neděli jdeme všichni společně na výlet. Míváte hosty? Čas od času. Ladislav Plečka. Jak na vás působil? Nic moc. Buďte prosím konkrétní. Já nevím. Průměrný, možná až příliš průměrný. Váš manžel a jeho bývalá žena shodně vypověděli, že vám všem už druhý den lezel krkem. To je fakt. Byl děsně vlezlej a trapnej hrůza, když se rozený Bambula chová jako estrádní seladon. Co říká paninko a hlavinka. Hlavinka. Kvůli představě, že by se paní Lábíková provdala za šprýmaře? Nevzala by si ho, blbečka. Milá paní, jste mladá. Vám se možná pan Plečka jevil jako blbeček, ale paní Lábíková je zralá žena a umí, abych tak řekl, počítat. Správně vycítila, že nastal čas opustit to tady a že pan Plečka je dobrá příležitost. Vy Naďu neznáte, taková ona není. A navíc, žádný muž nesnese srovnání se Zdeňkem, to víme obě. No, strážmistře. Zde, kapitáne. Buďte prosím připraven, jak jsme se domluvili. Rozkaz, kapitáne. Co to jako... Je vám dobře, paní Lábíková? Jo. Jo. Nemáte cigaretu? Váš manžel nás požádal, abychom zde nekouřili. Ovšem. Shrňme si tedy, co se dělo v pátek 11. září, kdy Ladislav Plečka utonul. Já jsem si to tady sepsal. Přerušte mě, prosím, pokud zaznamenáte nějakou nepřesnost. Ráda. Ráno asi o 17:30 odešel váš manžel do zaměstnání, těžili v lese u Josefova dolu. To je dost daleko, že? Ani bych neřekla. Vy a paní Naděžda Lábíková a pan Plečka jste dopoledne trávili v domě a jeho bezprostředním okolí. Po společném obědě se vaše cesty rozešly. Vy a paní Lábíková jste se vydali lesem na druhou stranu jezera k hráznému Štrajtovi, který měl už pár dní v opravě vaši pramici. Plachetnici? Ano, plachetnici. Ladislav Plečka, o kterém můžeme říct, že jeho pohybové možnosti byly značně omezeny sádrou na levé noze, se chystal odpočívat na vodě v gumovém člunu. To on měl vážně ve zvyku. Jo, dělal to často. V září bylo ještě teplo, rozvalil se na dně člunu a tu haxnu si hodil přes okraj, prostě nechutný. Předpokládám, že neplaval daleko od břehu. A to je jedno, jak daleko plaval, tady je hloubka hned u kraje. Aha. V jakém stavu byl váš člun?
No to se zeptejte Zdeňka, on se o něj staral. Byl nový? Ten člun? Ne, byl z druhé ruky, měl i pár záplat. Takže vy považujete za vcelku pravděpodobné, že během projížďky začal z nějakého kritického místa v plášti unikat vzduch a člun se následkem toho potopil? No, ano, přece tak to bylo, ne? Vidíte, a já si myslím, že kdyby to tak bylo, stihl by pan Plečka včas zareagovat a všemi silami dopádlovat ke břehu. Jenže ono se to asi stalo jinak. Ona asi v tom člunu musela vzniknout naráz jedna velká díra, nějaké protržení, které způsobilo okamžitě pádla. Vložit náboj též, zasáhnout brokovnicí cíl není ani pro začátečníka tak složité, ale dál už vám to neukázali. Zkušený střelec totiž po výstřelu nikdy nezapomene vyjmout z hlavně nábojnici. Vidíte? Vy jste ji tam nechala. Je tam doteď. A právě vaše neznalost zacházení s flintou, ke které jste se před chvílí tak horlivě přiznávala, vás konečně usvědčuje z vraždy. Ježiš, pane kapitáne, prosím vás, neříkejte to nikomu, prosím. Vždyť vy nic nevíte. Vy jste prostě nemohla unést pomyšlení, že by se vaší někdejší sokyni začalo tak náhle dařit, že by ona, taková chudinka, mohla žít s umělcem v Praze, zatímco vám je souzeno ukloukat čas na konci světa ve společnosti stárnoucího muže, který byl kdysi možná polobůh, ale dnes se chová jako nevrlý poustevník. Vraždou pana Plečky jste své přítelkyni úmyslně zmařila vyhlídky na štěstí. Keci. Strážmistře! Odveďte ji. Počkejte! Počkejte, pane kapitáne. Já vám řeknu pravdu. Já vám ji musím říct. A jak to teda bylo? Ona ho nezabila? Ale ano, zabila. Přesně tak, jak bylo dokázáno. Jenže její motiv byl jiný, než bych předpokládal. Ty dvě Lábíkovy spolu, abych tak řekl, měli poměr. Jako celkově? Zdá se, že se opravdu hluboce milovali svým způsobem. Tyjo. Začalo to už v Praze. Představte si ještě, když Lábíková učila Milenu na gymplu. To kvůli ní se později rozvedla se Zdeňkem. Jenže pak se shodou okolností do Mileny zamiloval i on. Mladá to chvíli hrála na obě strany, ale nakonec zvolila kariéru manželky. Když se Naďa dozvěděla, koho si její bývalý muž bere, zhroutila se. Jo. Jenomže ani Milena nebyla v manželství šťastná. Zvlášť, když se Lábík rozhodl spálit mosty a přesídlit do hor. Tehdy si ty dvě uvědomili, že stará láska nerezaví. Takže to byla Milenina práce, že k sobě Naďu vzali. Aha, tady jim nastaly rajské dny, protože Lábík byl takřka pořád v práci. Jenže po čase viděl běžná praxe. Aha. Milena Lábíková, dívčí jménem Sosnová, narozena 4. dubna 1959 v Kralupech nad Vltavou. Jo, to souhlasí. Povolání? Žena v domácnosti. No, tady stojí, že máte 3 semestry analytické chemie. Tu tady asi moc neupotřebíte. To mě zrovna nemrzí. A je něco, co vás mrzí? Prosím. Mohla byste povyprávět, jak jste se seznámila se Zdeňkem a Naděždou Lábíkovými? To bylo ještě na gymplu. Zdeněk tam učil češtinu a Naděňka přírodní vědy. Byli to bezvadní kantoři, hlavně Zdeněk. Toho měli studenti za poloboha. Pan Lábík vedl taky divadelní soubor v kulturním domě na Smíchově. Hrála jste tam i vy a paní Lábíková, že? Jo, říkali jsme si poutníci. Dělali jsme pantomimu, happeningy, prostě alternativa. Ale to vám asi nic neříká, že? A tam jste se s panem Lábíkem zblížila? Myslíte, jako kdy jsme si spolu začali? Ano.
To bylo až po dvou letech. Poutníci už v té době měli zákaz. Byla jsem na vysoké a Zdeněk dělal skladníka. Ale to už asi víte od něho, že? Jak se k situaci tehdy postavila paní Lábíková? Já nevím, byli už rozvedení. Ale asi to chápala, ona je Nadinka v podstatě velkorysá. Ona je starší než on a nemůže mít děti. A její vztah k vám se nezměnil? Jak to myslíte? Byli jste přítelkyně a vy jste jí odvedla manžela. Jasně, lidi jako vy to zkrátka staví takhle. Jaké lidi máte na mysli? Zakyslí páprdy a ty jejich semetriky. Aha. Tady ale stojí, že paní Naděžda Lábíková se v té době dvakrát pokusila o sebevraždu. Dívíte se, vyhodili ze školy, musela v Labině umývat skumavky a pak, když jsme se se Zdeňkem odstěhovali pryč, prostě neuměla být sama. Takže vás napadlo pozvat i sem? Ne, Zdeňka to napadlo. Měl už od začátku děsný výčitky a i když to tak nevypadá, on rozhodně není typ na rozvádění. Kvůli Nadi skoro nespal. Nakonec mě poprosil, ať jí sem na nějaký čas vezmeme, než se to s ní srovná. Vám to nevadí? No, jak jste si všiml, nejbližší barák je odtud půl hodiny rychlý chůze, takže společnost mi přišla celkem vhod. Jak byste popsala vaše soužití? Nás tří. Ano. Funguje vzorně. Zdeněk chodí makat do lesa a my tady s Naděnkou hospodaříme. Večer nám pán domu něco předčítá, třeba francouzský modernisty nebo nějaký eseje. A my u toho s Naděnkou